My jsme kulturně mrtvý město, ale na procházky, na přírodu je to totální bomba. Jo? To je asi důvod, proč jsem tady zůstal, protože tady ať bydlíš kdekoliv ve Varech, tak seš v údolí a můžeš jít hned se někam vyčilovat. Jako jo. Jeden nejznámější byl, že nás jednou zatkli před hraním v Rakousku, přímo před klubem, protože jsem prostě v autě měl airsoftovou pistoli, nůž a baseballovou pálku. Úplně narvaný Roxy. Jsem si vypl hrající track a jak tam těch tisíc lidí zůstalo stát, tak jsem také zvedl ruku a zařval jsem, že to jako bylo schválně a celý ten klub začal řvát prostě. A týpek, co stál za mnou, tak jenom říká, ty vole, hodně dobrý, ale kolena se tě klepou ještě teď. Je mi líto těch lidí, kterým to zlomilo vás nebo udělalo problémy, tak vlastně to byla jediná doba, kdy jsem si za těch 26 let docela odpočinul. Divokej západ. Do posledního rozhovoru na filmovém festivalu přivítejme DJ Akiru. Moc děkujeme za dnešní, že jsi přijal naše pozvání do našeho podcastu Divoký západ na Mezinárodním filmovém festivalu v Karlových Varech. Já moc děkuju za pozvání. To nejlepší nakonec. Hezky. Takže ty, jakožto legenda, to zakončíš. Tak jo. Prosím tě, zajímá mě, jak dlouho se věnuješ tvorbě, kterou děláš. Teď jdu 26. rok. Jak je to sakra možný? Já sám nevím. Je to fakt dlouho. Kdy jsi začínal? Co tě k tomu vedlo? Tyjo, já jsem měl hrozně rád hudbu vždycky a jenom jako spíš na doma a pak jsem jel 1998 do Anglie a v Londýně jsem objevil, že to mi bylo 6. Promiň, to jsem musela. No, tak mě bylo trošku víc. A tam jsem zjistil, že spousty věcí vychází jenom na vinilech. Tak jsem přijel domů, brácha mě půjčil na gramofon a já jsem si kupoval desky a pak už mě jenom kluci otáhli, že když mám desky, že musím pouštět venku. Jsem vůbec nechtěl být DJ. To je právě na tom to nejvtipnější. Takže jsi k tomu přišel tak slepej k hostu. Úplně, já jsem vůbec nechtěl být DJ. A kde jsi začínal, v jakých klubech? Pocházíš tady z Karlových Varů, takže jsi začínal tady samozřejmě v propagandě, ale myslím si, že úplně první hraní bylo tady kousek v Paderevském. To bylo úplně první hraní podzim 98 z vinilů. Prosím tě, já jsem poslouchala nějaký rozhovor s tebou a ty jsi říkal, že ti to ale neživí, což mě jako šokovalo. Jo, ono to vždycky všechny šokuje, ale tak jako, já to zkrátím, jo, tak myslím, že COVID nás zrovna naučil, že je lepší mít nějaký plán B, tak si to takhle udržuju, no. Tím bych to asi zkrátil, ať dlouze nevyprávím, jako uživilo by mě to, ale prostě mám rád jistotu nějakou, no. A jak na tebe zapůsobil, nebo vlastně na tvojí práci, i teda říkejme tomu koníček vlastně svým způsobem, ten COVID, protože to byla asi pěkná rána pro nás, pro všechny, že jo, natož. Jako v tom průběhu toho mi to samozřejmě chybělo. Nechybělo mi jenom to hraní, chtěl jsem jít do hospody na pivo, chtěl jsem jít do sauny, chtěl jsem jít do kina, chtěl jsem jít do divadla. Chyběla mi kultura celkově, ale postupem času, i když vlastně je mi líto těch lidí, kterým to zlomilo vás nebo udělalo problémy, tak vlastně to byla jediná doba, kdy jsem si za těch 26 let docela odpočinul. Tak, a přitom jsem chodil do svojí práce furt, protože my jsme nezavřeli, my jsme furt pracovali. Takže jako za mě ve finále super pauza, ale je to hrozný to takhle říct, protože vím, že to prostě bylo neštěstí. A jak vnímáš kulturní dění v Karlových Varech mimo Mezinárodní filmový festival? Dokážeš mi to nějak ve stručnosti říct, jak to cítíš ty? Protože já třeba se pohybuju v Mariánkách, mám pocit, že to tam jako žije víc, ale nechci to nějakým způsobem hejtit, tak mě zajímá i názor někoho jiného. Já nevím, jestli jsi viděla rozhovor, který jsem dělal na kraji právě primárně o tomhle. Aha, letmo jsem jako viděla jsem ho, ale neposlouchala jsem ho důkladně celý. A aniž bych ti chtěl nějak prostě foukat pod nos, tak tam jsem mimochodem říkal, že Mariánky za mě žijou rozhodně víc než Vary. Hmm. A tady to prostě brutálně žije o tom filmáči a přes ten rok je to strašně mrtvý. A celou tu dobu já si prostě říkám, proč to tak je a nejsem schopný na to prostě přijít, protože tady se lidi snaží, jako, ale když už se snaží lidi a udělají něco dobrýho, tak tam zase nepřijde tolik lidí a nepodpoří to. A plus ta doba není úplně nakloněná tomu, aby lidi utráceli peníze za kulturu, protože celkově v Čechách lidi nechtějí moc utrácet peníze za kulturu, což je bohužel smutný. Jo. Pro mě osobně to jsou nejlíp vyhozený peníze. Já miluju divadla, koncerty, všechno prostě. Ale když to řeknu, je to tady špatný s kulturou ve Varech, hodně špatný. A mám procestováno velký kus Evropy jako DJ a Slovensko, celý Čechy. A kolikrát na mnohem menších městech je to lepší. A tady v podstatě není ani pořádný kulturák, kde by se dělali pravidelně koncerty a akce. Takže vlastně tady to, že je o filmáči,
Pak to, že je dobrý, je ten program, co je u Termálu, tam se dělají koncerty vlastně, to dělají tady lidi varský, to je fajn, to je super, ale mám pocit, že pak vlastně v podstatě od toho září do toho června je to prostě mrtvý. Je to škoda. Co si myslíš, že by se mělo jako primárně změnit, aby ta změna nějakým způsobem nastala? Jestli si myslíš, že to třeba vůbec jako je reálný? Takhle reálný to asi je, ale já vždycky, když jakoby něco takového řeknu, co si myslím, že by se mělo změnit, tak mi pak jako někdo konstruktivně řekne, jo, ale to by se muselo dít, tohle stát. Takže jako, co by se muselo změnit? No, lidi by asi měli víc si všímat všeho, protože mi přijde, že ta společnost je strašně ignorantská. Takže pak, když o sobě tvrdím, že mám rád hudbu nebo mám rád kulturu, tak bych měl asi sledovat, co se kde děje a podporovat umělce, protože lidi se odnaučili podporovat umělce, ať už chozením na koncerty, kupovat merch a tak dále. To mi přijde hrozná škoda. A tady konkrétně v těch Varech myslím, že by prospěla nějaká vysoká škola a větší příliv mladých lidí, protože tady ty mladí lidi nejsou. Jo. Těžko říct. A třeba Sokolov, no ten je asi na tom taky trošku líp než Vary, veď? Hele, Sokolov, já nemůžu úplně hodnotit Sokolov, ale Sokolov má aspoň klub, kde se dělají akce, které prostě tady, ty akce, co jsou v Sokolově, tak tady prostě takový nejsou přes rok, jako jo. Takže jako taky to jde, jo. Kdyby tady byl nějaký multikulturní prostor, kde by se dělaly pravidelně kulturní akce, vypadalo by to tam dobře, protože asi sama víš, jak to je, že ten, není jenom o ten program, ale i o to genius loci toho místa, aby tam ty lidi prostě přišli, jasně, aby to bylo fajn, což já vím, že stojí strašně peněz a je to strašně těžký. Já osobně říkám, já sice furt nadávám, ale zároveň obrovský respekt všem lidem, co něco dělají, promotorům a snaží se, protože je to těžký a stojí to strašně peněz. A ještě 50% lidí to ani neocení, což je fakt jako, to není úplně dobrý, jako jo. Takže těžko říct. Já doufám, že to bude lepší, ale uvidíme, no. Někdo mi tady říkal, že jsi přijel z Ostravy dneska. Ne, já jsem hrál ve čtvrtek na Beats for Love. Ráno jsem skočil do vlaku, přijel jsem, dal jsem dvě hraní včera ve Varech, na pár hodin jsem šel spát a jsem tady. Jak bylo v Ostravě? Super, super, moc pěkný. Já tam jezdím pravidelně hrát a teď jsem hrál poprvé úplně něco jiného než normálně na jiný stage a začal jsem prostě s hloučkem lidí a končil jsem s úplně narvaným stagem a měl jsem z toho strašnou radost. Jako. Jaký festiáky máš nejraději v České republice? Ty Beatsy jsou super, ale mám strašně rád Povaleč, který je tady ve Valči. To je pro mě absolutně zásadní, legendární místo. Pak jsem měl rád Rock for Churchill, mám rád Lady Troll, mám rád Spring Bass Jam. Tyjo, mám strašně rád Grape slovenský. To je jeden z nejlepších festivalů, co jsem kdy byl. A asi si nespomenu na další. A ve světě hraješ pravidelně kde? To řeknu, a vzpomněl jsem si, Rock for People mám rád. Ten je super. Pravidelně nejčastěji co je blízko, jo? Takže Rakousko, Polsko, Německo, ale byl jsem třeba teďka na Maltě, byl jsem v Itálii, na Islandu jsem hrál, v Dubaji. Tak... No a tak jak to zvládáš s tou prací? Máš jako spoustu dovolené nebo máš částečný úvazek? No já opravdu plejtvám dovolenou na ty výjezdy. Jo, takže když máš mít pak rodinou dovolenou, tak ji nemáš. Já nemám, my jsme nebyli někde jako díl než 3 dny, s přítelkyní jsme nebyli třeba 5 let, protože já si to furt plejtvám ty půl dny a ty dny na tyhle ty cesty. Jako. Jaký jsou tvoje plány do budoucna, co se týká tohodle hraní anebo práce? To je jednoduchý, vydržet to. Vydržet co nejdýl. No mě to furt baví, mě to naplňuje baví. Já vlastně v podstatě hudbu sleduju každý den a jsem do toho nadšenec. Třeba jako tamhle ten mladý kluk, co tamhle sedí, Tonda. Aha, ahoj, tak my jsme schopni si každý den posílat novou hudbu. Každý den videa, ukázky a to. A prostě tohle, když máš, tak máš ten motor do toho, že tě to baví. Takže musíš furt jít po tu dobu, co to děláš, roky. Jdeš jako... furt s trendem, anebo hraješ opravdu to svoje? Hele, nemusíš. Můžeš klidně si furt jít to svoje, když tě to naplňuje. Mm. Ale mě baví to objevování té nové hudby. A ona, ta hudba nezní často nově, ono to jde nahoru dolů. Ono to třeba zní jako něco před 20 lety, jo. Teď třeba poslední 3 roky se vrátil jungle. Je to úplně super, to jsou moje kořeny. Takže já vlastně hraju... Pro lidi, kteří jsou o půlku mladší jak já, hrajou hudbu, na který jsem před 25 lety začínal a hrajou to v plných klubech, v plných, prostě plný parkety. Ale je to prostě, tohle je ten motor, ta hudba, to, že mi to baví, no. Hele, a co děláš, když se ti ten prostor, ten parket jako vylidní? Protože to se děje, že jo? Hele, mně se to stalo, to je čerstvý příběh. Já jsem hrál minulý týden v Innsbrucku, v Rakousku. A byla to čistě drum and bassová party. Já to zkrátím, že to asi nebude každýho zajímat. A promoter mi říká, můžu si zahrát nějaký garáže a dubstepy na začátku. A ten promoter říká, jo, já to mám rád. Tak promoter to asi rád měl, ale ty lidi ne. A já jsem šel hrát a tam se hrál drum and bass a všichni tancovali. Tak já tam nastoupil největší borec, poslal jsem tam za mě ty největší bomby. A oni na mě stáli, ale jako
na mě koukali, jako jsem se nezbláznil. Tak já jsem se 20 minut fakt snažil, jsem se potil až po tenisky a nic. No a pak jsem dal první drum and bassový track a celý klub začal pařit a všichni naběhli. Jako. Hele, a děje se to jako často, že se nechytáš třeba na ten vibe? Naštěstí ne. Já totiž hraju té hudby hodně. Mm-hmm. Já mám strašně rád jako hudbu. Já nemám problém hrát lounge k poslechu, anebo třeba rave pro tisíc lidí. Jako, umím se do toho nacítit v tu chvíli. Takže jako určitě se mi to stává, co bych kecal, že ne. Stává se mi to, ale snažím se, aby se to nestávalo. Kdybych se totiž rozklepala, nevěděla bych, co mám dělat dál, tak proto se ptám, že mě to zajímá. Hele, jako asi už se nerozklepu tolik, ale je to nepříjemný. Je to fakt nepříjemný. Jako, ale hledáš plán A, B, C a pak seš... Snažím se rychle přeskakovat a buď to vyjde, nebo to nevyjde. Zatím to teda většinou vyšlo. Jsme na festiáku v Karlových Varech. Jaká akce je podle tebe tady nejlepší, nebo která se ti opravdu líbila? Teďka. Teď já musím vychválit projekt Shutdown, který je v bývalém kině Praha, to dělá Patrik a jeho crew z Aše. Výborný program, super akce, koncerty rapový, techno DJové, dramami, včera jsme měli výborný mejdan přes 400 lidí. A pak je dobrá Jägermeister Garden u Termálu a musím pochválit za mě nejoblíbenější místo o filmáči je Rohlík Zóna v parku. Tam hraju vždycky lounge k poslechu, je tam výborný jídlo, pití a strašně dobrý vibe. Měl jsi tady i nějaké pracovní povinnosti, nebo jsi šel jenom za zábavou? No ono tím, že jsem už o filmáči odjel na 3 dny do Rakouska a na jeden den na ty Beatsy a do toho jsem ještě chodil do práce, já vím, zní to divně, fakt žádný drogy neberu. Tak, chtěla jsem se zeptat, jestli jo, nebo ne. Ne. Jestli se počítá kafe a čokoláda, tak, jsem nic jiného nestihl. No. Byl jsem s mojí firmou, byli jsme u Termálu v pondělí večer na pivu a tak dále, to bylo moc fajn. A co filmy? Chodíš na nějaký filmy? Jo, teď jsem nebyl tenhle rok. S přítelkyní jdeme každý rok aspoň na jeden. Teď nám to nevyšlo, protože já koukám na filmy strašně rád. Takže já to budu dohánět a slyšel jsem od všech, že nejlepší je Substance. Všichni mi to strašně chválejí, tak na to se těším. Zeptám se tě, odpočíváš někdy? Ale ne, že mi řekneš, odpočívám hudbou. Ne, to ti neřeknu. Snažím se, no. Jako, já se snažím co nejvíc spát, když to jde. A i tak spím málo. A takhle, snažím se odpočívat. Chodím na jogu, chodím domů, když to jde si lehnout, ale není na to moc čas. Asi je možná hloupý se zeptat, jestli máš nějaký vzor nebo nějakou jako světovou ikonu, ke který vzlížíš? Není to vůbec hloupý. Jako, protože já si myslím, že ty jsi legenda. Ale tak jako jsou furt lidi, kteří jdou se mnou od těch mých počátků a do dneška je miluju, uznáváme, ať je to Goldie, DJ Marky, DJ Zink, spousta old school rapu a tak dále, takže jako jsem strašně rád za prvý, že ty lidi ještě žijou a za druhý, že ještě dneska se s nima můžu potkávat a v mém případě to nejlepší, že ty, ke kterým jsem vzlížel, tak dneska s nima po té Evropě hraju, což je pro mě furt, já to neberu jako samozřejmost a furt jsem z toho úplně prostě vždycky nadšenej. Náš podcast se hodně zaměřuje na západní Čechy a mě by zajímalo, vždycky se každýho ptáme, jaký místo mají nejraději, co rádi navštěvují, co naopak nemají rádi. Mě by zajímalo, kde rád odpočíváš, když jdeš do přírody. Tady samozřejmě, když jsem varskej, tak chodím hodně do lesa, protože já bydlím kousek v Tuhnicích, kousek od lesa, ale chodím třeba hrozně rád Farma Hory, kde jsou jeleni a pak na jeskyní Vyhlídku a tak dále. Tady to je tady super, jako my jsme kulturně mrtvý město. Ale na procházky, na přírodu je to totální bomba. Jo. To je asi důvod, proč jsem tady zůstal. Protože tady, ať bydlíš kdekoliv ve Varech, tak seš v údolí a můžeš jít hned se někam vyčilovat. Jako, jo. U vás v Mariánkách taky super, to je nádherný všechno. Já teda jsem z Nejtku. Z Nejtku. Já mám kámoše, který je kousek pod Pozorkou prostě. A tam taky ty lesy jsou nádherný, že jo. Horní Blatná, kousek od vás, to je super. Co tě tady štve ve Varech? Ta nekultura. To ignoranství těch lidí a ta neinformovanost, jako, že já se chci jako odnaučit to, že tak, jak to mám nastavený já, že to očekávám od druhých. To prostě také nefunguje v životě, ale hrozně bych si přál, aby ty lidi se víc věnovali té kultuře, nebo když prostě říkají, mám rád toho a toho interpreta, tak aby aspoň sakra tomu interpretu vyšli na koncert, nebo si koupili jeho desku nebo merch, aby pochopili, že ta hudba není zadarmo. A to není jenom ve Varech, to je prostě všude. A byl bych rád, kdyby lidi byli méně ignorantský a víc se věnovali prostě tomu, víc jako digovali do té hloubky. No. A když jsi rodák z Karlových Varů, tak jak na tebe působí třeba turistický ruch? A možná se můžeme i zeptat, pobavit o tom, jak to bylo před covidem, jak jsi to vnímal předtím a jak to vnímáš teď? Obměnili se i díky tomu konfliktu rusko-ukrajinskému,
že tady je míň asi ty ruský klientely a zase jsem začal jezdit hodně Němci. A mně teda přijdou Vary, že turisticky jsou minimálně poslední dva roky jako dobrý, protože takový ty, já nevím, jestli sem jezdíš někdy přes rok, ale když jsem šel nebo s někým jsme se šli třeba z divadla projít v neděli mimo festival, tak to město bývávalo před pár lety prázdný. A teď ta kolonáda je v celku plná, takže já si myslím, že turistický ruch tady je dobrý. Tak teď i spoustu lidí císařky naštěvuje, protože to zajímá každýho, že jo? Nebo koho by to nezajímalo? Jasně, a tady je spousty takových těch instagramových místeček, takže to sem ty lidi přitáhne, jako si myslím. Zajímají mě tvoje tetování. Mají nějaký význam? Já nemám rád tetovaný lidi, tetování mají jenom, já taky moc nemám rád mají jenom kriminálníci. Lidi, no. Přesně, jak to vypadá v duchu. Každý má nějaký význam, jo? Ať už třeba medvěd, protože mi říkají medvěde, tady vzpomínka na Dubaj, kde můj táta žil 29 let. Tady namaste, protože rád chodím na jogu. Takže něco... nekončíš, ale ještě nějaký místa máš? Ne, celý záda chci, nohy chci. Máš oblíbenýho tatéra? Mám tady Kristýnku z Karlových Varů, no. Tady z Karlových Varů. Kristýna Manovič, u nikoho jiného se netetuješ? Já už chodím poslední roky jenom k ní, takže jsem spokojený. Takže Kristýnku. Měli jsme reklamu. Přesně, trošičku reklamy. Prosím tě, řekni mi ještě z Karlových Varů, je tu nějaký tvůj oblíbený interpret, anebo třeba místní kapela? Ty jo, tak odsud byli, že jo, odsud byli Bow Wave, kdysi, to už ani to si pamatuju. Pak odsud, že jo, Saša Synchrospace, který byl hodně dlouho činej ve spoustě projektech a kapelách a tak dále. A teď nějak nevím, já teď doufám, že jsem na někoho nezapomněl. Teď jsme tady měli Lukáše Konvalinu Hlavolami. Ještě jednou. Hlavolami Lukáš Konvalina, ty se snaží prorazit. Jasně, znám taky. Ty bychom měli zmiňovat od rána tak do večera. Tak zmiňujte, dobře. Ale jako celkově prostě. I když třeba někde sem a jsou tam nějaký mladý lidi, tak je furt je fajn, že vidím aspoň pár mladých lidí, kteří se té hudby věnují, ať už nějaký kapele a zní to dobře, nebo když jdou hrát jako DJové, tak nehrajou to, co 90% rádí a lidí a je vidět, že se tomu věnují. A pár jich tady je, takže jako za mě dobrý. Jako. Mně se třeba líbí teďka vlastně od Karlovarského kraje, tady je v tom muzeu to na kraji. Krajina. A ten spolek, že celkově dělají akce v termálu na střeše a tak dále, to mi přijde strašně super. A vozej jsem taky DJ, děl jsem, že jsem vezl nějakou mladou DJku, která hrála hrozně super Afro House a tak dále, pak Unknown Beats, týpek z Varu, co dělá beaty. Já bych byl rád, kdyby toho bylo třikrát tolik, to bylo super, to bych měl hroznou radost. Prosím tě, řekni mi ještě na závěr, zažil jsi nebo udělal jsi nějaký mega fuck up, co se týká hraní? Jo, několikrát. Řekni nám nějaký, hele, jeden, který můžeš teda vůbec jeden, publikovat. Jako, takhle, některý fakt říct nemůžu a ty, co můžu a... Tak jako ten jeden nejznámější byl, že nás jednou zatkli před hraním v Rakousku, přímo před klubem, protože jsem prostě v autě měl airsoftovou pistoli, nůž a baseballovou pálku. A to prosím tě, proč to tam měl? To já jsem tak vozil v autě prostě, to se tam jako objevilo. Takže mě odvedli na policii, rovnou od toho klubu, ale rovnou od těch dveří na policejní stanici, kde se nějak sepsala, tak to bylo dobrý. A pak v úplně narvaný Roxy jsem si vypl hrající track. A jak tam těch tisíc lidí zůstalo stát, tak jsem také zvedl ruku a zařval jsem, že to jako bylo schválně. A celý ten klub začal řvát prostě. A týpek, co stál za mnou, tak jenom říká, ty vole, hodně dobrý, ale kolena se tě klepou ještě teď. Jako. Infarkt. Takový, co si pamatuju, no, jako no. Co se dá publikovat. Přesně, to, co se nedá, tak to radši nebudem zveřejnit. Ne, to nemůžem. Já ti moc děkuju za milý rozhovor, poslední finální. Yes. Doufám, že se ještě uvidíme. Taky doufám. Třeba příští rok nám i zahraješ. Okay. A ať se ti daří a ať zvládáš svoje vražedné tempo. Moc děkuju a děkuju za pozvání. Děkujeme. Díky. Ahoj. Divokej západ.